tak bylo vidět, že obě mužstva vědí o co jde. Já si myslím, že my jsme k tomu utkání, jak říkal trenér, přistoupili lepší. Nechtěli jsme dát právě ofenzivním hráčům Brna žádný prostor, samozřejmě Olomouce žádný prostor, to se nám celkem dařilo. Myslím si, že to utkání už jsme mohli rozhodnout i v prvním poločase, že jsme tam měli minimálně 2-3 příležitosti. Ale jsem rád, že aspoň v tom druhém poločase se nám to povedlo, i když samozřejmě zase první gol ze standardní situace, i když ze hry jsme tam měli takové příležitosti, ale ty se také počítají, takže důležité 3 body pro nás a jsme rádi, že to tak dopadlo. Největší rozdíl dnešním utkáním bylo na kvalitě udržení míčů na vrchu. Naši ofenzivní hráči dneska nepodrželi skoro žádný míč a zejména v úvodu druhého poločasu se to na nás valilo a Brno tam mělo jednu standardku za druhou. Vyvrcholilo to až tou brankou, Zavadilovou z přímého kopu. Do té doby jsme nebyli schopni udržet míč, nebyli jsme schopni být nebezpeční pro soupeře a proto Brno dneska vítězilo.